Rozporný vývoj Osmanské říše. V dějinách Osmanské říše je 17. a 18. století obdobím podstatných změn v tureckém feudálním zřízení a ve feudálních agrárních poměrech. Proniknutí peněžních vztahů do tímárského systému vedlo k vytvoření nového typu feudální vojenské držby, ke vzniku soukromých zbožních zemědělských statků, takzvaných čiftliků. Nedílnou součástí tohoto procesu přechodu služební pozemkové držby do soukromého vlastnictví bylo faktické vyvlastnění sedláků a jejich zvýšené vykořisťování a útlak. Postupný zánik tímárského systému se nejsilněji projevil ve druhé polovině 18. století a k jeho definitivní likvidaci došlo v průběhu první poloviny 19. století. Proces vytváření čiftliků na úkor vojensko-beneficijní pozemkové držby, to je tímaru, byl pak podstatným znakem rozkladu osmanského vojensko-feudálního zřízení, odrážejícího se i v úpadku vojenské síly Osmanské říše, jejího mezinárodního postavení i ve vnitřní labilitě. V 16. století skončilo období velkých výbojů Osmanské říše, která od té doby zaostávala i z vojensko-technického hlediska za svými soupeři, disponujícími lépe organizovanými armádami i modernější výzbrojí. Zastavení přílivu důchodů, jež dosud plynuly z válečné kořisti a kontribucí, a na druhé straně potřeba značných finančních prostředků na vedení dalších útočných nebo obranných válek a ohromné náklady na vydržování přepichového dvora a přebujelého úřednického aparátu se projevily v téměř chronické finanční krizi Osmanského impéria. Přes energické zásahy velkovezírů, képrilijovců, došlo ve druhé polovině 17. století k citelnému oslabení ústřední moci. Ve státním aparátu se nevídaně rozmohla korupce a nepořádky se ukázaly i v řadách feudální vládnoucí třídy. Zejména v 18. století se Osmanská říše dostala do celé řady vyčerpávajících a většinou neúspěšných válečných konfliktů se svými sousedy v Evropě i Asii, jež ochromovaly její vojenskou moc. Turecká vláda byla nucena trpět zasahování evropské diplomacie do své zahraniční politiky a z nouze rozšiřovat kapitulační systém nevýhodných obchodních dohod. Logickým důsledkem byla stupňující se hospodářská závislost Osmanské říše na vyspělejších zemích a oslabení její mezinárodní prestiže. Turecká vláda musela čelit i mnohým vážným vnitřním potížím, vzpourám a živelným lidovým povstáním, revoltám janičářů, palácovým převratům i separatistickým snahám odbojných provinčních pašů. Výrazným mezníkem tohoto vývoje byla zejména válka Rakousko-Turecká 1683 a 1699, jíž se na straně Rakouska zúčastnilo i Polsko, Benátky a nakonec i Rusko. Po turecké katastrofě u Vídně 1683 došlo při podepisování mírové smlouvy ve Sremských Karlovicích roku 1699 k prvnímu mezinárodnímu dělení tureckých držav v Evropě. Rakousko získalo celé Uhry až na Temešvárský Banát, Slavonii a Srem. Benátská republika rozšířila své državy v Dalmácii. O dva roky později Rusko dosáhlo připojení Ústí Donu s Azovem. Příznačným rysem této i příštích válek Turecka s evropskými konkurenty byla spolupráce Rakouska a Ruska a jejich kalkulace s využitím osvobozeneckého boje křesťanských poddaných Osmanské říše. V polovině 18. století přešla vedoucí úloha v boji proti Turecku na Rusko, k němuž se počaly upírat zejména naděje balkánských národů na osvobození a jehož jinak egoistická imperiální politika k němu v skutku objektivně přispěla. Ve snaze odčinit azovský neúspěch vyhlásilo Turecko roku 1711 válku Rusku, v níž se mu podařilo zbavit Rusko jeho zisků na přístupech k Černému moři. V roce 1714 znovu vzplanul konflikt rakousko-turecký. Mírem v Požarevci roku 1718 získalo Rakousko dočasně některá další území,
Benátská republika, válčící s Tureckem, již od roku 1714, ztratila sice Peloponés, avšak dále rozšířila své dalmácké državy. Válka Rusko-Rakousko-Turecká 1736 až 1739 skončila pro Turecko příznivě. Rusko získalo jen bezvýznamné území na středním Dněpru a bylo mu upřeno právo budovat černomořské loďstvo. Rakousko ztratilo téměř všechna území získaná v roce 1718. Hranice mezi Habsburskou monarchií a Osmanskou říší, určená v Sremských Karlovicích, se nadlouho stabilizovala na Dunaji a Sávě. Rusko-turecká válka v letech 1768 až 1774 však vyústila ve skutečný triumf ruských branných sil a diplomacie, z něhož se zrodilo přesvědčení, že Osmanská říše ztratila svou životaschopnost. Vyvstal jeden z klíčových problémů novodobé světové politiky, problém tureckého dědictví, takzvaná východní otázka. Mírem uzavřeným v Küçükkaynarji Rusko již natrvalo stanulo na březích Černého moře. Turecko muselo souhlasit s přítomností ruského válečného loďstva na Černém moři a povolit ruským obchodním lodím plavbu úžinami do Středozemního moře. Trvalé připojení nezávislého krymského chanátu k Rusku se stalo otázkou času. 1783. Ruský vliv de facto převládl i v rumunských knížectvích Valašsku a Moldavsku, jež formálně zůstaly pod tureckou svrchovaností. Rusko si vydobilo i právo napříště vystupovat jako ochránce pravoslavného obyvatelstva Osmanské říše, Rumunů, Srbů, Bulharů, Řeků. Dalšího osudu Turecka se týkala spojenecká smlouva rusko-rakouská z roku 1781. Z iniciativy Kateřiny II. Byl mezi oběma velmocemi projednáván tajný, takzvaný řecký projekt, namířený k likvidaci tureckých držav na Balkáně. Z Besarábie a Dunajských knížectví měl vzniknout nový stát Dácie. Země na severozápadě Balkánského poloostrova měly připadnout Rakousku. Z ostatních balkánských provincií Osmanské říše mělo být zřízeno samostatné řecké království s Cařihradem jako hlavním městem. Jehož panovníkem se měl stát ruský velkoknížek Konstantin. Rostoucí ruský vliv na Krymu, v Dunajských knížectvích a za Kavkazku vedl roku 1787 k nové turecko-ruské válce, do níž vstoupilo na straně Ruska i spojenecké Rakousko. Přes úspěchy rakouských armád však mír ve Svišťově na Dunaji roku 1791 v podstatě uchoval dosavadní rakousko-tureckou hranici. Po předcházejících skvělých vítězstvích své armády a loďstva naproti tomu ruskomírem v Jasech 1792 získalo území mezi Dněstrem a Budem, upevnilo svůj vliv na Balkáně i převahu na Kavkaze i v Zakavkazku. Na řecký projekt však muselo rezignovat, východní otázka zůstala nadále aktuální.